Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu, tadyhle z našeho návratu do Mórie. Já jsem natěžil trošku kamení, takže pojďme se vrátit tady do našich hlubin a natěžit nějaký, no, jedna věc je, že chci natěžit nějaký dřevo, jo, ale druhá věc co, tak pojďme opravovat sochy, ať máme co nejvíc receptů. Jo, ono, přemýšlím, jakože jedna věc je, že prostě nemám rád, když trpaslíci používají meče, jo? Že to mi přijde prostě jako divný, jo? A ano, vím, že tady v lóru Pána prstenů je to asi normální, nebo jakože je to v pohodě, ale já osobně mám radši prostě warhammerovský trpaslíky a tam prostě meče nepoužívají, jo? Takže z toho asi plyne ta moje averze k trpaslíkům používající meče. Na druhou stranu vlastně meč je aktuálně jediná tier 3 zbraň, kterou si umíme udělat. Jo, je to mimochodem, no takhle, jedna věc je, že budeme potřebovat stříbro, který máme, jo, to je v pohodě. Druhá věc je, že budeme potřebovat dřevo, který už máme, protože jsem si ho teď natěžil. Třetí věc je, že budeme potřebovat kůži, kterou si můžeme vyrobit, protože se vyrábí z hajdu a soli a oboje dvoje máme. Ale ten zásadní problém je, že budeme potřebovat rubín. A já absolutně nevím, kde se ten takový rubín dá sehnat. Jo, takže jedna možnost, co udělat, tak zkusit najít tady nějaký goblinní tábor a zkusit jim vykrást bedničku. Jo, respektive možná to zkusit trošku, no, prostě trošku obechcat. A tu bedničku prostě jako naběhnout tam, zničit jim totem, vzít klíč, otevřít bedničku, lootnout a zdrhnout. Jo. Má to, no, má to jako jednu výhodu v tom, že nemusíme zabíjet všechny orky okolo, jo, abychom tu bednu dokázali takhle otevřít. Má to druhou výhodu, tady jsem ty sochy opravoval, že jo. Má to druhou výhodu a to, že když se potom vrátíme, tak ty orci budou despawnnutí, jo, takže je to fakt jako, no, není to úplně metoda, kterou bych doporučoval, jo, ale je to metoda, která se dá použít. No, tady máme toho trola, já schválně sem jdu takhle se štítem, tam je socha, ale očividně tady asi nic. No, ok, tohle bylo dobrý, ještě jednou trole. Ne, sem pojď. Jo, mimochodem ano, vidíte, že některé útoky prostě blokovat nejdou. Jo, protože jsou prostě moc silný. Jo, typicky troll jako ten blok prorazí. No, hele, tady s nima si teda teď hrát nebudeme, jo. Kdyby tam nebyla ta kletba, tak bych eventuálně jako hecnul a proběhl bych to. Jo, podívat se, co je dál případně. Takže zkusíme tady vedlejší místnost, nebo vedlejší průchod. Jo, naštěstí z této místnosti těch průchodů je několik. Jo, tady už víme od minula, že tady si musíme dávat pozor. Jo, na druhou stranu, ono i tady jsme si, tady to bylo nějak takový divný, tou kletbou. Jo, takže možná preventivně od tadyma. Začneme s plošinkama. Jo, tady je ta můra. Jo, dokonce dvě můry. Ale to nevadí, vytáhneme si je ven. Jo, ono moc na ně nefunguje ten shield slam. Jo, co na ně funguje, když zaútočí, tak máte možnost tak 2-3 útoků. Jo, něco takhle. Samozřejmě zase tier 3 mobové proti tier 2 zbrani. Jo, na druhou stranu jsou důle. Jo, a co teda, tak ty útoky samozřejmě jdou blokovat, jo, takže proti tady můrám počkat, až zaútočí a pak máme klidně třeba 3 rány. Jo, a není to až zas tak jako, nemá až zas tolik životů, aby neumřela na 2 opakování. Tak tady máme brambory, ty berem, brambory jsou fajn. Jo, výhoda je, že prostě to můžete takhle obejít.
a vylutovat z vrchu. Tamhle je stříbro, ale to teď nepotřebujem. Tamhle, no. Tamhle se úplně teď nedostanem. Ale když si takhle dáme plošinku... Jo, teoreticky to můžeme jako snapnout na tuhle plošinku. A když to snapnem takhle, tak máme vlastně most, kde drží pevně ve stěně na jedné na druhé straně. Tamhle máme netopejry. Jo, netopejry, taky víme jak na ně. Prostě ty naopak shield slamem jdou vyřešit pěkně, jako dost pěkně. Jo, Brakas Shahara. Což je trpaslický bacha na netopejry. Teda ne takhle doslovně, ale říká to vždycky, když vidí netopíry. Takhle, šup. Šup. No a je tady něco vůbec zajímavého, nebo sem jdu jenom tak, abych zjistil, že tady nic zajímavého není? Těžko říct, no nicméně tady se můžeme zkusit prokopat, jako... Není to nutný, ale natěžíme si granit. Jo, natěžíme si zároveň i rezin. Tak proč ne? Jo, tady jediný co, tak bude asi potřeba dávat pozor, jestli náhodou nevlezeme zase do té kletby. Jo, protože ono to občas bývá fakt jako blbě pod tím terénem. Takže to nejde vidět. O tom jsem mluvil minule. Jo, že prostě je to pod terénem, takže to nejde vidět ten grafický efekt. Ale ten trigger tam je, takže vám to prostě dává ten debuff. Jo, a ten debuff prostě nechcete, on trvá dlouho. Jo, dává vám ten despair, takže vám v podstatě tíká po jednom životu, ale dost rychle. Jo, a většinou vás to stojí něco jako 30-40 životů, což ve výsledku je no, třetina až skoro polovina životů, co máte. No, dobře, tak jsme vylezli na druhé straně. Jo, máme teda asi víc rezinu, než kdy budeme potřebovat. Jo, což ve výsledku jako mě nevadí, jo, ale jsou to 4 staky, takže kdo to má skladovat. Jo, a tamhle je průchod dál, takže dobře. Uděláme most. Jo, můžeme si ukázat, jo, že když se budeme motat, kolem těch hub, tak viděli jste, jak mi tam začal nabíhat poison. Jo, takže důležitý kolem těch hub moc jako nepostávat. Je to zase další nebezpečí, které nás ta hra v podstatě jako naučila, nebo které nám představila. Ale no, ono to nebezpečí tady prostě bude. Jo, a musíme si na to zvyknout. Jo, a ono je jenom tak nezmizí, jo? Takže ve výsledku jo, už máme gejzíry, nebo dobře, ty tady zrovna nejsou, ale známe už gejzíry, známe tady ty padající šutry, známe houby, známe kletbu, jo, a ono se to takhle potom nabaluje a na konci hry, když už tam je jako všechno tohle a ještě v relativně velkém množství, tak je to trošku hardcore, no. Dobře, co pak máme tady? Tuhle místnost si nepamatuju, že bych někde viděl. Jo, takovou, že by měla jakože... No. Jo, dobře, tak tady máme ten orčí tábor, o kterým jsem mluvil. Tak co, zkusíme to teda vyčízovat. Nebo doufám, že to slovo používám správně, jo. Myslím si, že to je právě jako takový ten termín pro to, jako snažit se tu hru prostě rozbít. Natolik, jo, že, nebo prostě tu hru, využít mechaniky hry natolik, že tu hru vlastně zneužijete. Jo, máme klíč, jo, můžem blokovat, jo, teď můžem být neustále v bloku. Jo, ale jediný co chci, tak vlastně odemknout truhlu, otevřít, lootnout a zdrhat. Respektive můžu rolnout pryč. Jo, a je teda pravda, že jsem pár zásahů schytal, protože když čumíte do truhly, tak ta hra se nepauzne. Jo, a jestli jsem dobře viděl, tak máme nějaký rubíny. Jo, myslím, že 3.
Takže si budeme moct udělat nový meč. Tak teď bychom už měli být v pohodě. Ne, tak tíhle jsou chytří. Ti umí projít mnou vykopanou dírou. A dobře, tak pohnem trpasličíma nožičkama a prosprintujeme to. Jo, co teda platí, že ti nepřátelé prostě mají nějaký agro range, jo, takže když jim zdrhnete dostatečně daleko, tak vás potom nechají bejt. Jo, jediný, co na tohle neplatí, tak je horda. Jo, a tam to dokonce funguje tak jako divně, že když na vás se dropne horda a vy se někam klidně portnete přes mapstone, tak ta horda se tam někdy portne s váma, jo, že potom... Quiet. I see prey ahead. A dobře, tak tohle je v pohodě, ty kozy teď neřešíme. Jo, že ta horda se v podstatě portne s váma a, no, a jde po vás furt, jo, než teda skončí. Dá se to zase zneužít v tom, že se portnete domů, jo, zabarikádujete se za dveřma a opravujete dveře. Jo, což je zase takový jako sou divný, jo, ale... No, ale jako jde to, no, takže dá se toho zneužít. A tohle je přesně to, co si myslím, že znamená jako čízovat hru, jo, že... Prostě využíváte ty mechaniky tak, jo, že vlastně tu hru rozbíjíte do... No, určitým smyslu. Tak, když jsme teď trošku v klidu, jasný, nějaký silver tam byl, nějaký coiny a hlavně ty rubíny. Jo, takže tím, že máme rubíny, tak můžeme si udělat nový meč. Jo, mimochodem tím, že máme rubíny, tak jsme se naučili novou runu. Ale my zůstaneme u týhletý, nevím, jestli říkat bleskový, jo, protože ona nedělá blesky, ale moc jako hromový runy, protože dělá nějaký ten shockwave. Jo, teoreticky můžeme chvíli běhat i z pochodní takhle v ruce. Jo, je přece jenom dopředu to pak svítí líp. Tak tady mimochodem, jo, toto je ideální kombinace, když dostanete naráz kletbu plus poison, to je prostě, to je na chcípnutí, no, doslovně. No, protože samozřejmě jed vám taky ubírá životy, tak to je asi něco, co je v každý hře, jo, že když jste otrávení, tak vám tíkají životy dolů. Napadá mě, že když už jsme zase zpátky tady, já jsem teda běžím, protože tady myslím, že byla nějaká ta socha, která by se dala opravit, a když jsem si na to nafarmil kamení, tak abych toho teda využil. Jo, nicméně přemýšlím o tom, že bychom se teda zkusili spustit do těch jako nejtemnějších hlubin. Jenom teda nevím, jestli se mi do toho chce zrovna teď. Jo, nebo jestli to potom necháme na později. Dobře, tak tady žádná socha nebyla. Ale nevadí. Aspoň to víme. A vím, že teda nějaký sochy byly v té druhé odbočce. Tak, no, trošku sice prolezl kamenem, ale je to šikovný trpaslík. Samozřejmě zase mám 50% toho náběhu na ten poison. Jo, jenom prostě se trošku ochomítáte kolem těch hub a je to hned. Jo, tady tato hrana je taková trošku divná, protože on je dost nízká na to, aby odmítal se za ní chytit, ale je dost vysoká, aniž abyste na ní jako vyskočili. Jo, teda je právě, že se na to zvyknete a víte, jako, že musíte trošku bokem a pak to většinou jde. Jo, tady jsem sochy ještě opravoval, ale myslím si, že u týhletý nebo u tý další mi došly šutry, takže v týhle místnosti by měly být dvě nebo možná tři sochy k opravě. No, jedna určitě, druhá je za rožkem. A pro změnu máme tady pavouky. Jo, tohle jsou zase nějací jako Great Spiders. Ve výsledku to samý jako ti pavouci o level výš, nebo o mapu zpět, jenom že jsou tier 3, takže potřebujete prostě lepší zbraň, abyste dávali správný damage. Na druhou stranu, když máte štěstí, tak na ně spadne shooter, no. Jo, tenhle vyloženě měl poslední jeden život. Tak, opravíme.
Možná ten shooter tady nezabije. Jo, výborně. Takže máme i recept. Recept na kuši. Máme recept na kroužkovku. No, možná tohle není ta správná místnost, kde se dívat na recepty. Jo, ještě teda zkusíme. Zkusíme jít ještě o tu místnost dál. Zaprvé by tam na nás nemuseli padat šutry. A za druhý by tam mohla být taky ještě jedna socha. Byť si myslím, že teď už z téhleté části máme recepty všechny, ale nejsem si jistý, jo? Proto bych radši popravil sochu. A v momentě, kdybychom z ní dostali materiály a ne recept, tak víme, že recepty máme všechny. A vypadá to, že tady stejně socha není. Nevadí. No, co se týče teda receptů, co máme nový, tak tenhle ten ringmail. Samozřejmě máte, je to tenhle ten Belegost set, řekněme. Jo, chybí nám k tomu helma a chybí nám k tomu štít. Jo, respektive, jak už jsem říkal, helma a štít je vždycky z těch muznakanů. Takže pokud doděláme muznakany v téhleté oblasti, tak budeme mít k tomuhle helmu a budeme mít nějaký nový štít. Problém je, že všechny helmy jsou tier 2 a všechny štíty jsou tier 2. Takže vás to nenutí si ty helmy a štíty dělat. Jo, což je zase blbý. No a máme tady kuši. Na tu máme materiály. Jediný co, tak aktuálně tady nemáme recept na šipky. Ale myslím si, že když si vycraftíme kuši, tak dostaneme i recept na šipky. Jo, takže tohle jako místo luku bychom si mohli udělat kuši. Jo, což no, minimálně kuše je víc trpasličí zbraň než luk, teda aspoň za mě. Jo. A ve výsledku ji budeme potřebovat, takže si ji potom uděláme, jak se dostaneme zpátky. No, respektive vlastně zpátky míříme, protože stejně co, tak si jdem udělat novou zbraň. Teda uděláme si tu kuši, takže vlastně si jdem udělat dvě nové zbraně. A uvidíme, jestli dostaneme i teda recept na ty šipky. Jo, protože vy budete potřebovat... No, budete potřebovat střelnou zbraň v této lokaci. Jo, nebudu prozrazovat na co. Ale budete ji potřebovat. Což je mimochodem důvod, proč tady ten recept na tu kuši je. Jo, budete samozřejmě potřebovat střelnou zbraň se správným týrem. Nebo respektive on jako ta samotná zbraň. Jo, například i tady luk. Tak nemá týr. Jo. Co má týry, tak mají šípy. Jo, což šípy jsou týr 2. A nejsem si jistý, kdybychom si udělali elfí šípy, které by měly být týr 3. Aspoň doufám. Teď jsem znejistil, takže... Jo, elfí šípy jsou tier 3. Jo, což teda ano, musíte mít bronz, musíte mít peří, takže je to otrava jako na výrobu. Tak teoreticky tyhle ty šípy by tady těmhletěm potvorám měly dávat plnej damage. Jo, protože prostě tier 3 proti tier 3. No... Tak ještě samozřejmě po cestě můžeme sebrat nějaký dřívka. Tady je trošku blbý. Trošku mě štve, že z těch hub padají jak jako klasický wood scrapy, tak to houbový dřevo. Jo, kdyby z toho padalo jenom to houbový dřevo, byl bych radši. Protože prostě potom se vám zbytečně zabírá inventář dřevem, který nechcete. Jo. Vy chcete jenom to houbový dřevo. Nechcete to, řekněme, obyčejný. Jo, dobře, no. Nějaký špagát. Zajímalo by mě, kde tady je ta... Řekněme, kde tady je ta sbírka těch muznakanů. Jo, protože když jsem to hrál předtím, tak byla v téhleté místnosti. Jakože v místnosti mezi tím sestupem a tou velkou místností. No, hele, blaze shroomy. A ty teď asi brát nebudem, teda určitě brát nebudem, protože nemáme místo v inventáři, ale brát je nebudem taky proto, že je aktuálně nepotřebujem. Jo, oni slouží jako palivo, takže to není něco takového. To bychom vyloženě nutně potřebovali. Tak vrátíme se nahoru do našich
do našich dolů. No, říkám, kdyby ten seznam těch, nebo kdyby tam standardně se zobrazovaly všechny ty mapstony ze všech lokací a vy byste se tam mohli dát filtr, že byste chtěli ukazovat jenom z některých lokací. Jo, to by nebylo vůbec špatný. Tak tady už na mě čekal pečenej parsnip, protože prostě jsem si ho tady udělal. Tak máme málo energie, takže to vyřešíme takhle. Jo, a skočíme potom do postele, nebo můžeme asi skočit hned. Tak tohle nezvládnu přečíst v té krátké loadingové chvíli. Jo, mimochodem máme tady 11 nějakých nových věcí, nějaký ingredience, nějaký creatures, dwarfcraft, ne, ale nějaký resources, chytin, no a tak dál, jo, lokace, nějaký tady ty lower deeps. No a tak, no, dobře, dáme to, ať mi to tady nesvítí. No a co teda chceme, tak udělat si meč, na to mi chybí jedna kůže. Jo, vidíte, že tady nemáme to brnění, ale to už jsem říkal. Jo, zároveň co, tak chceme tu kuši a na tu máme všechno, takže tu si můžeme zrovna udělat. Jo, a vidíte, že zrovna vyskočil recept na šipky. Jo, takže potom tady můžeme dělat šipky a výhoda je, že ty šipky vlastně nestojí peří. Jo, že vlastně je to jenom stříbro a dřevo. Je teda pravda, že jako za 15 šipek, jako 10 dřeva je celkem dost. Jo, ale je to tier 3, jo, takže buď můžete používat ty elfí šípy, kde teda musíte mít nafarmený peří, což my teoreticky máme. A nebo můžete teda používat kuši, jakožto správnou trpasličí zbraň. A používat k tomu teda ty šipky, který teda potřebujete farmit to houbový dřevo. Jo, což teoreticky uděláme si 15 šipek, to by mohlo nějakou chvíli vystačit. Tak, máme hromadu brambor. Jo, tady jsem si dělal jakž takž pořádek, že vidíte, že to mám nějak jako seřazený aspoň. Jo, na druhou stranu mám tady toho hodně. Takže možná tady zkusíme přehazovat nějak tohleto sušený jídlo a dát si ho někam. No, takže čas na novou truhlu. Jo, tady si dáme zásoby, které teda aktuálně nepotřebujem. Jo, tohle sem ještě dáme. Ještě něco nevím. Jo, můžeme sem dát takový věc, jako tady ten chytin, který by se měl používat, když ho rozemelete, tak nevím k čemu. Jo, popravdě jsem nenašel, kde ho rozmlet. Jo, nebo no, napadá mě teď jedna budova, kde by to možná šlo, jo, ale to mě předtím nenapadlo, takže smůla. Jo, tady samozřejmě nastakujem tyhle věci. No. Dřevo patří sem. Bagáty patří sem. Rezin jsem říkal, že budu dávat někam sem, ale tak já ho dám taky do týhletý truhly. Jo, protože ten rezin je takový, jakože no, je to prostě palivo, jo, takže dá se používat místo uhlí, což je fajn. Na druhou stranu, no, jako natěžil jsem ho hodně, no, protože jsem se potřeboval někam prokopat, takže ho nechám v této bedně. Jo, teoreticky granit, tenhle můžem tady odložit. Aktuálně teda budem získávat spíš granit, než cokoliv jinýho. No a rubín patří sem. Prachy patří samozřejmě na hromádku. A poslední věc, co budeme potřebovat, tak jednu kůži, kterou si vykraftíme tady. Jo, teď se nám otevřela možnost si udělat tenhle ten blue skin. Jo, budeme teda potřebovat víc kůže. Ale je to vlastně věc, do které si můžete nabrat tadyhle z té varné konvice. Nebo jak to nazvat, prostě, no, jako brew kettle, jo, tak je varná konvice. Tak nabrat si pivo a mít ho u sebe. Jo, což bychom teoreticky udělat mohli. Jo, protože kůže máme jako dost, nebo jako můžeme si samozřejmě vyrobit. Nebudeme si dělat do zásoby, ale
využijem tohodle, jo, že jako máme materiálů dost. Jo, plus teda co, tak to hlavní, proč jsem sem šel. Tak si uděláme meč. Jo, pořád budu frflat, že trpaslíci meče používat nemají, ale budíš. No a dáme, samozřejmě, že se můžem jako orunovat. Jo, tady nová runa až na ras, jo, která teda má šanci na fire damage, nebo která dává fire damage. Jo, ale mně se prostě osvědčila ta Dámir, takže jo. Dáme Dámir. A tím pádem vlastně tohle můžeme dát sem, kladivo uklidit. Tohle můžeme dát sem a pochodeň taky uklidíme, budeme používat tu křišťálovou. Jo, a máme takovýhle krásný runový meč. A dokonce je na něm něco jako vyloženě napsanýho. Ale to je už sakra dlouho, co jsem tyhle runy dokázal přečíst. No a tady teda možnost, máme Phil Bruskin. Jo, takže teď vlastně jsem si naplnil tohleto tím Hobgoblet lágrem. A můžu se napít kdekoliv. Jo, a dá mi to ten buff. Tak, máme plnou energii, to je fajn, že se můžeme tady najíst. A můžeme se teda ještě opravit. A teoreticky bychom si mohli postavit tohleto, když budeme mít dřevo. No, když budeme mít dřevo, to je to podstatný. Jo, a tady, když budeme mít bronz, tak si můžeme postavit tohle. Abychom si mohli dělat lepší piva. Takže teoreticky dáme dělat nějaký bronzy. Na 2, 3, 4. A jo, ještě jako abych věděl, co a jak. Pec máme, tohle máme, tohle uděláme. No. Na tohle ještě nemáme, ještě nám chybí něco jako 13 zlatých, no 13 peněz, abychom si mohli udělat větší hromádku peněz. Teoreticky, teď, když máme granit, mohli bychom si udělat farmboxy, jo, a začít farmařit, ale no, to necháme asi tak. No, to není až zas tak důležitý pro tenhle moment. No a díky tomu, že máme teda novou zbraň, tak se můžeme ponořit opět do hlubin. A můžeme konečně jít sekat nějaký orky a tak dál. No teoreticky toho trola bychom tam mohli porazit. Nebo se vrátit tam, kde jsme jim vyčorovali tu truhlu. To možná bude asi nejlepší začít od tama. Jo, protože ono začíná to být trošku rozvětvený, jo, že vidíte. Tady teda nic, ale tady pokračuje cesta. Proč se mě ta mapa vypla? Tady pokračuje cesta, tady cesta, tady cesta, tady cesta, tady cesta, tady cesta. Ono teda tady se pravděpodobně dostaneme zpátky sem. Jo, a potom teda sem se máme dostat. Jo, to je náš aktuální quest. Jo, takže máme kam jít, tak bych to řekl. No a pojďme teda, no, tak co asi jinýho. Jo, eventuálně možná ještě najdeme nějakou sochu. Jo, takže oprava samozřejmě, nebo takhle. Myslím si, že oprava nám dá materiály, což by znamenalo, že teda máme recepty všechny. Jo, ono potom v druhé části těch dolů, nebo dolů, no, těch jeskyň, tak myslím, že bude ještě druhá sada soch, které už asi budou chtít na opravu granit. A budou dávat recepty na zbraně, jestli se nepletu, nebo jestli se to pamatuju teda správně. Jo. Tak, dobrý. Abychom mohli zase nabrat cranberries, ale to byly teda brusinky, chcete-li to česky. Ale asi nemusíme, protože těch tam taky máme skoro 2 staky. Jo, a s tím jakože, nebo takhle, já chápu, proč těch materiálů je tady tolik. Jo, protože je počítaný s tím, že to budete hrát zase ve víc lidech. Takže chápu, proč těch materiálů je tady hromada. Jo, na druhou stranu, když potom hrajete solo, tak je to takový
No, že prostě jako není problém s jídlem, s ničím. Tak tyhle zkusíme, jestli mě budou ignorovat, jo, budou mě ignorovat, tak budu já ignorovat je taky. Je zase bacha na jedovatý houby. Dobrý, vyhnuli jsme se. No a tady co, jako, respektive tohle je taky ten typ místnosti, jo, kdy vlastně máte tady ty boční, jako, menší místnosti, jo, že tady bychom se mohli prostě prokopat. Jo, na jednu stranu, na druhou stranu. Jo, vidíte, že tady nic není, ani to tam dál nějak jako nepokračuje. Nechci moc chodit k těm houbám, protože bych se akorát tak otrávil. Jo, teda ona, ta hra sama o sobě umí být otravná. Jo. Mohli vidět, jak tady Krysu zabil padající šuter. To je potom přesně to, proč se tady válí všude to maso. Jo, přesně z těchto důvodů. Tak, samozřejmě tady další. Jo, zase nic tu není. Jo, respektive ano, je tady z druhé strany to ložisko. Ale kdyby tady cesta vedla dál, tak tady by byla potom hlína, která by se dala prokopat. Jo, mimochodem nevím, jestli to tak je nebo ne, ale přijde mi to. Jo, že ty padající kameny se zaměřují na vás. Jo, takže je potřeba se pořád hejbat. Jinak vám spadnou prostě na hlavu. Jo, a... No. Jo, vidíte, chvíli tady stojím a už na mě jeden míří. Jo, nebo jich prostě padá tolik, že... I když je to náhodný, tak stejně jako když 30 vteřin stojíte na místě, tak stejně na vás spadne. No, a tady vidíte to, co jsem říkal. Jo, byť tady těch orků bylo jako dost, jo, tak tím, že jsem jim tady jako rozebral čestu, můžeme vzít ten zbytek, jo, je tady Black Diamond a Quartz, tak orkové nejsou, jo, místnost vyčištěná. Stačí mi jenom rozbít tu vlajku. Jo, a jste, no, ne že úplně v pohodě, ale jste na tom dobře. No, zároveň co, tak tady máme Ranger Camp. Budeme potřeba 6 stránek. Takže já to udělám tak, že si sem dám marku. Jo, a dáme si sem jakou? Tuhletu. Jo, a dám si tam číslo 6, abych věděl, že potřebuju 6 stránek, jo, protože respektive jako no. Ano, jsou tady nějaký věci, to samozřejmě všechno můžeme pobrat, jo. A vím, že u sebe mám 3 stránky, takže ještě 3 musím nějak najít. To bychom teoreticky asi mohli, tak to tady projít, jestli tady nějaká stránka třeba někde není. Ono teda občas to bejvá fakt blbě, že to třeba jako třeba na nějaký tý plošince, jo, nebo tak. Nebo teda druhá věc, co, tak je možný, že to bude třeba padat z těch orčích truhel. To je taky jako velmi častý, že buď se tam dá najít ten Muznakan, nebo se tam dá najít právě ta rangerova stránka. No, dobře, no, tak tady bychom si museli dodělat asi most. Jo, takže jako ano, mohli bychom teď tady zase jako 5 minut prolízat celou místnost, jako kousek po kousku, jestli náhodou tady něco není, jo. Ale no, asi se na to můžeme vybodnout. To je tady takový velký ložiska, to je pěkný. Máme tady teda ty sochy nějaký, tak pojďme se podívat. Jo, a dostali jsme železnou rudu a uhlí. Jo, což tím pádem víme, že už nemá smysl tyhle ty sochy opravovat. Jo, protože za ně už nemáme jako... No, nemáme za ně odměnu v podstatě, protože všechny recepty už máme. Zase, jo, chvíli tady stojím a už letí šutr na mě. Dobrý, tady je akorát kletba, jo, takže tady už dál nic není, respektive dál už ani cesta vlastně nepokračuje. Což je divný, protože je to rovně, ale budeme muset jít asi trošku voklikou. Takže půjdeme, já nevím, třeba prvně doleva, ono to je jedno. Tak tady máme další gemy, kdybychom chtěli je vytěžit. Jo, a tady máme tohleto. Jo, takže vidíte, že tady se nám otevřela takováhle velmi velká místnost. A hlavně co, tak tady máme mapstone. Mimochodem vidíte, že už na tenhle mapstone potřebujeme jeden Black Diamond. Jo, naštěstí, jako, já je u sebe nenosím,
ale naštěstí jsem ho sebral z té truhly, takže tam to usnadnilo trošku život. Jo, samozřejmě mapstone si aktivujem. A vidíme, jo, že tady je nějaký prastarý mechanismus, jo, kde prostě tamhle na druhou stranu se budeme potřebovat dostat. Má to no, ten drobný háček, že je tady všude voda. Jo, a jak už jsme si ukázali, když skočíte do vody, tak vás to portne ven. Jo, takže máte smůlu. Takže si budeme muset postavit právě ty mola, o kterých jsem mluvil, myslím, minulej díl. Jo, někde tady Wood and Stone. A kde je to zase schovaný? Tady, jo, tyhle ty mola. Trošku problém je, že těch mol budeme potřebovat jako hromadu, abychom se dostali na druhou stranu. A budeme potřebovat nafarmit fakt hromadu dřeva. Jo, takže, no, trošku problém. Nachodem, tohle je co za sochu? To je ta... Jo, to je ta za 20 kamene, takže tu opravovat nebudem, to už víme, že tahle nám nic nedá. Jo, takže jako v příští epizodě se třeba na tohle podíváme. Jo, a já se na to připravím, prostě natěžím dřevo, samozřejmě mimo záznam. Protože to mi přijde jako blbý dávat do videa. Jednoduše takhle. Jo, bychom tady někde máme jasný drain pumps, protože ono. No, tady bychom se teoreticky mohli vrátit. Po touhle stranu se dostaneme zpátky do té místnosti, kde je ten troll. Jo, respektive byli goblini a troll. Teď teoreticky minimálně ty gobliny bychom měli zvládnout s novým mečem. Jo, ta místnost je teda velká, takže jako trvá dlouho, než člověk proběhne. A mimochodem na druhou stranu vede cesta, jo, takže možná tady se dostaneme sem, kam chceme jít. Jo, teda krom toho, že teda máme quest dostat se k té pumpě. Jo, že je to vlastně na tom ostrově a musíme se dostat přes vodu a tak dále. No, takže zkusíme nakouknout tady z druhé strany, jak to bude vypadat. Pořád tu troll je. Jo, jsou tam i nějací ti orkové. Jo, můžeme samozřejmě... No, jako dobře, kuší dáváme trollovi za 34. A troll je retard a neumí házet kameny. Respektive teď nedělá pro jistotu vůbec nic. Dobře, do hlavy mu dáváme za 50. Takže to už máme 2x 50 plus 34, 3x 50, 4x, 5x. Teď se asi naštval. 6x. To bylo vedle, respektive nad. Jo, 7. To bylo podle mě do krku, ale hra to brala jakože asi pod. 8. 9. Něco jako 570 damage. A to bylo očividně vedle. Jo, tohle bylo 15 šipek do kuše. No, takže tolik asi jako sestřelování trollů šipkama. Nevím absolutně, kolik má životů. Jo. Ale myslím si, že tohle je zrovna místnost, kterou když jako obejdeme a nebudeme si ji všímat, tak asi OK. Jo, respektive teda můžeme se sem vrátit po tom, co budeme mít něco jako dva staky šipek a pak toho trola třeba jako ustřílíme, protože zrovna ta místnost je postavená tak, že ten troll na nás prakticky nic nemůže. Jo. Je teda pěkný, jo, že ta hra s tím počítá, že když si stoupnete nějak tak, že ta nestvůra k vám nedokáže najít tu cestu, tak po vás začne něco střílet. Jo. Goblini, orkové vytáhnou luky, pavouci začnou plivat, troll po vás začne házet kameny. No, jenže on je hází obloukem, jako vrchním obloukem. A to jsme mohli vidět, že to hází do nějakého toho, jako do nějakého toho stropu. A ne po nás. Takže jsme vlastně proti tomu trollovi naprosto safe. Jo. Pokud si teda dobře stoupneme a on nebude vymýšlet kraviny.
Na druhou stranu, i když by vymýšlel kraviny a dokázal nás trefit, tak před tím kamenem vždycky můžeme prostě rollnout pryč asi. A když to načasujeme nějak rozumně, tak jsme asi v pohodě. Takže když slyšíme orky, tak bez tak budou tady mít kemp. Jo, stejná místnost, jak ta předtím s tím kempem. No a tohle je právě něco, co ta hra taky, jako ne, že by dělala špatně, jo, ale kdyby to mělo víc variant, takže by to možná bylo trošku lepší, jo, protože vy vlastně vlezete do místnosti a podle některých věcí jako už víte, jako v jaký jste místnosti a co v ní můžete čekat. Jo, takže zase můžeme naprosto ignorovat jakýkoliv férový boj. Jo, takhle můžeme dorolovat k vlajce. Jo, a můžeme zdrhnout. Skáč. Jo, a jsme v pohodě, protože právě jsme tu místnost zbavili orků. Jo, jediný co, tak asi musíme odběhnout dost daleko. Jo, je teda pěkný, že když dělá ten kotoul, tak i to světlo té lucerny tomu odpovídá. Jo, to je jako aspoň něco se jim povedlo, jo, ale ano. No a teď teoreticky, když bychom se od tady portli na základnu a pak se portli zpátky, jo, protože máme tady pořád ten mapstone, tak zase tahle místnost bude v pohodě a čistá. Jo, což teda, dobře, teď dělat nebudem, protože ještě se vracet nemusíme. Jako pár zásahů jsme asi dostali, ale jako brnění ještě máme. Takže možná zkusíme tady jít ještě nahoru. A využijem toho. Jo, mimochodem ten klíč, neotvíral jsem truhlu, klíč mám u sebe. Tam se potom vrátíme. Jo, vyskáčem tady a tady ještě jedna cesta. Jenom mě zajímá, kam ta cesta vede. No, zase do nějaký místnosti plné fialového smradu. Jo, ze který zase se dá jít na další dvě strany. No, větví se nám to. Jo, máme tady mimochodem zase nějakou sochu. Tohle je... Je to pořád... Jsou to pořád ty samý nebo ne, nevím. Jo, zase, jako vždycky... Jo, tohle bylo těsný, to už jsem málem spadl. Ale, no... Je to otázka, jestli prostě ty sochy zkoušet. Nebo ne. Vyheveruj se nahoru. A tady máme co? Jo, tady máme granit a tamhle vidíme něco oranžově orámovaného. Což... No takhle, tím, že jsem to hrál, tak vím, co to je, jo. Ale hra nám říká, je tam něco, o co bychom se asi měli zajímat. Máme tady opět trola. Jo, a... No, jak vidíte, jo, tohle je přesně to, o čem jsem mluvil. My tady můžeme stát a troll nám nic neudělá. Jo, je teda pravda, že máme tady sam danger level, jo, takže... Úplně nechceme asi dělat moc hluku. Jo, ale můžem tady v podstatě stát a koukat se. Nebo když si donesem kuši a dost šipek, tak ho dřív nebo později asi ustřílíme. Dobře, no, takže víme, že tady je troll, na kterého si teď troufat nebudeme. Takže pojďme se podívat ještě na další stranu. Jo, teď teda, nebo takhle. Jenom abyste to pochopili správně, tak jako teď spíš chci zkoumat a objevit si mapu, než se pouštět do nějakých mega konfliktů. Jo, takže proto na trola aktuálně kašlu. Tak, zase uděláme mostek na druhou stranu. Nakopeme se.
bychom být asi v pohodě. Teda zase tam slyším nějaký gobliny, takže... To je co za místnost tohleto. Takže nevím, ale goblini tady budou určitě. Jo, tam jako zase, je to takovýhle nějaký goblinní kempík. Že bych... Ale jo, už jsme s tím začali. Loot a zdrháme kvůli hordě teda. Hlavně kvůli hordě. Jo, je pravda, je tamhle nahoře socha. Jo, mimochodem dobrá jako schovka proti hordě je, že si vlezete právě do toho vykopaného tunelu. Jo, mimochodem vidíte, tihle zdrhají kam si tam. Nevím, co tam dělají, nebo co. Jo, ale když si vlastně takhle vlezete do toho tunelu, tak ve výsledku prostě stačí jenom držet blok a jste nesmrtelní. Jo, to je to, zase to, o čem jsem mluvil kdysi, že vlastně vy dokážete blokovat i zezadu, což je naprosto blbý. Jo, a ve výsledku, jako, jo, oni neví, jak se k vám dostat, protože nedokážou moc zpracovávat tyhle ty vykopané tunýlky. Jo, nemluvím o tom, že tam něco ještě jako ruší, jo, ale no, asi mi ničí ty plošinky, což je strašná ztráta. Jo, ale když tady dostatečně dlouho počkáte, tak tu hordu to přestane bavit. Jo, mimochodem, jako ano, můžeme. Jo, můžeme je tady chvíli jako provokovat, ale... Jo, mimochodem vidíte, že tady ti jako podzemní goblini jsou bílí. Jo, takový jako vybledlí. Jo, ti goblini z té hordy jsou klasicky zelení. Jo, a vidíte, že vlastně jedna rána a leží. Tak tenhle šíp šel do armoru. Jo, nemluvím o tom, že mají trošku problém tady s tímhletím průchodem. Co má vůbec meč jako... Bonusový útok, ani nevím. Jsem ho asi nikdy nepoužil. No, takže tohle je taková ta typický akční film, kdy všichni záporáci stojí čumí a jenom jeden se s váma mlátí, no. Dobře, teď byli dva. Akorát bych si měl dávat pozor, jak mě otráví. Ještě někdo. Jo, jako nevýhoda samozřejmě té hordy je, že oni se pořád spawnují. Jo, nevím, jestli to je na nějaký počet killů, nebo jestli je teda potřeba zabít určitý počet třeba těch orků, jo, protože se spawnují vždycky goblini, tady ti zelení, kteří jdou na jednu ránu. A potom teda jako k tomu nějací silnější nepřátelé, kteří už tak jednodušší nejsou. Jo, což tady teda jsou asi ti goblini plus ti orkové. Jo, nebo nevím, no. Jo, ve výsledku tím, že máme nový meč, tak asi teda jako tohle je bez problému. Už. Jo, teoreticky ano, mohl jsem se klidně pustit i u těch táborů, že bych je neprobíhal a nesnažil se zničit vlajku. Ale normálně, že bych je vymlátil. Určitě by to šlo, jo, jenom jsem teda chtěl ukázat, jak to jde vlastně ta hra, no, jednoduše rozbít, jo, když si vlezem sem, háže nějaký šutry nebo co, teda dost rychle, jo, mimochodem ten druhý klíč, mám dva klíče, no, tak. Jo,
Mimochodem další Black Diamondy. Chudák netopír to schytal takhle z první. Místo goblina. Trošku pročísnem jejich řady. Jo, jediný problém, co v tomhle je, takže tím, že bojujete, tak vám jako samozřejmě logicky ubývá energie. Jo, takže potom jo, už jsme teda unavení. Jo, a ve výsledku bude nejvyšší čas jít jako na základnu a spinkat. Takhle. Vypadá to, že poslední dva z té hordy, respektive horda už skončila. Jo, takže tohle máme vyřešený. Vidíte, že jako horda je pěkná v tom. Aha, tady se ještě jeden schovává. Horda je pěkná v tom, že se naberete hromadu věcí. Jo, respektive tolik věcí, že ani nemáme místo v inventáři. Jo, teď možná, když bych se vrátil teda sem. Jo, tak bych mohl teda vyřešit i tyhle ty. Jo, protože tím, že jsme přežili hordu, tak se nám snížil ten danger level. Jo, možná to je ve výsledku tak, jo, teď mě jako napadá, že ten danger level se prostě zvyšuje s tím, jak děláte hluk. A v momentě, kdy teda dosáhne určitý úrovně, jo, tak prostě to na vás dropne tu hordu. Tyhle byly dokonce jednodušší než ti venku. Ale jich teda požehnaně zase, no. Tak pojďte. Jo, a už mám fakt málo energie. Jo, je to prostě, mám jenom jedno políčko staminy. Takže vlastně nemůžu dělat víc akcí. Jo, protože i ten náběh s tím štítem vás stojí jednu staminu. Jedno políčko. Jo, takže to je prostě jenom ten největší problém toho, že ten souboj je založený na té stamině. Takže, no, prostě když jste unavení, tak jako do boje bych asi moc jako se nehrnul. Tohle je taky mimochodem otravný. Jo, protože vy když na ně naběhnete se štítem, tak ten štít je tier 2. Jo, nenašel jsem, že by v téhleté hře byl štít, který je tier 3 nebo vyšší. Takže ve výsledku pokaždý, když uděláte ten jako shield slam, jo, nebo shield charge, tak řekne něco jako potřebuju lepší zbraň, jo, a furt dokola. Mimochodem, tohle je Shanor ingot, jo, který je fajn. Za co to vyměníme? Čeho máme hodně? Šutrů máme hodně, ale šutry jsem farmil. Tohle máme hodně. Berem tohle. Teď si můžeme udělat Ironwood pickaxe, kdybychom měli Ironwood. Budu potřebovat Onyx. Budu potřebovat kosti. Kosti asi ne, vezmu rubíny určitě. Vyměníme. Tady ten Biteweed vyměníme za stříbro. Jo, eventuálně se sem můžeme vrátit si to pozbírat. Což možná nebude úplně špatná věc. Vidíte, že jsem vlastně vyčerpaný. Jo, je to prostě, když energii máte na nula. Což znamená, že stamina se vám doplňuje velice, velice pomalu. A hlavně, když použijete staminu, tak vidíte, že tam máte něco jako recovering. Jo, což v podstatě, no, jako než to uběhne, tak jdete i pomalejc a nemůžete dělat prakticky žádný akce za staminu, takže... Možná zkusíme pobrat něco, co mě to nechá. Vypadá to, že mě to nenechá nic. Jo, a to je ono, jo. Tady mi rozbili moje plošinky. Tak, jo, mimochodem i ty plošinky se dají opravovat pomocí kladívka, jo, takže... Jediný co, tak na to, abyste mohli opravovat pomocí kladívka, potřebujete mít energii. Jo, takže aktuálně mám prostě smůlu. Ale to nevadí.
Že plošinky můžete naštěstí stavět i bez energie. A zase nejotravnější mobové celé hry. Jo, tohle je fakt blbý. Jo, tohle je fakt blbý. Jo, kdy vlastně chargenete, ale on je hloupej a prostě skočí do toho stínu. Jo, takže ano, kombinace. Nahoru, no. Uf, tohle bylo těsně, tohle bylo hodně těsně. Jo, takže kombinace právě tohodle, jako netopíři plus to, že musíte zůstávat na plošince, nedopadá to občas dobře, jo. Prostě skočíte do toho shadow, dostanete debuff, odtíkají vám životy, jo, ještě nejhorší je, že vy vlastně máte ten despair. Vám to instantně vyžere celou morálku. A pokud potom, kdy vám i ten debuff dojde, tak nejste na světle, tak pořád ten debuff pokračuje. Jo, takže ve výsledku jste na tom jako fakt blbě. No, nicméně, tohle bude asi pro dnešek všechno. Máme ty Shanor ingoty, jo, to je jako jedna věc, jo, ale co, tak asi jich nemáme dost, máme dost, abychom si mohli udělat třeba nový brnění. Tady ve Forge, co máme novýho? Jo, ten Ironwood pickaxe. Jo, na to Shanor ingoty máme, Black Diamond máme, nemáme Ironwood. Vím, kde ho sehnat, ještě tam nejsme, budeme muset vydržet. Tady jsme se naučili novinku, tady ten Scour Pilsner, což je vlastně jako pivo, které vám dokáže vyléčit jed. No, aktuálně ho neuděláme, protože na to nemáme dost těch muchomůrek nějakých, nebo nějakých těch jedovatých houbiček. Jo, ale my jsme se vlastně ve Forge, ne, tady ve Forge, máme tady tyhle ty Belegost věci. No, ale teoreticky, i když bychom došli, protože můžeme to, myslím, udělat i tady u toho Narviho. Ne, nemůžem. Jo. Museli bychom mít tu Kuzdul Forge, kterou prostě nemáme. A nebo musíme najít jinou Forge, tady tu velkou, jo, jednu z těchto jako otazníčkových, kde to budeme moc vyrobit. Jo. A stejně bychom měli tak maximálně na armor, jo, a boty a rukavice, na to už by nám nevyšlo. No, já si půjdu uvařit jídlo nějaký, abych měl jídlo na spaní. Většinou je v pohodě asi udělat třeba jenom obyčejný houby. Rozstřídím si inventář, vyspím se, najím se a půjdu farmit houbový dřevo. A ať se můžeme příště podívat na druhou stranu toho velkého podzemního jezera. No, uvidíme, co tam bude nebo nebude. Takže vy se mějte, užívejte si života. Mimochodem tenhle díl jsem zvládl pod hodinu, teda o asi minutu a tři čtvrtě. No a pokud se vám tohle furt ještě líbí, tak za prvý díky, že se na to koukáte a líbí se vám to. Za druhý můžete tam hodit ten like, ať vidím, že se vám to líbí. Případně napište nějaký fajn komentář. No a my se uvidíme u dalšího dílu. Jídlo je ready a nazdar.